Čau lidi, vítejte u dalšího videa Little Shakes and Fidget. Tentokrát jsme na S4 a je věcné datum 24. prosince. A už natáčí tak na potřetí, jsem se musel vysmrkat. Takže doufám, že mě to nechytne během videa. Takže, jsme na S4, jak jsem říkal, a zkusíme se podívat do cechu a pak asi zkusíme, co zkusíme, možná nějakou věž. Tak pokud se nám to načte, tohle si ukončím, ty ostatní servery, to je hrozné, ten dočas musím vyčistit. No, že jsme to sundali, no konečně jsme, co to je, nějaká potvora, 10. úroveň 3. dějství. A nic se na nenačte, hru za děs. No nevadí, 7 trpaslíků zkusíme, pokud se tam dostaneme. Vypadá to, že jo. Nevím, jestli si mám dát, ou, oh, to je dobrá kytara, a ta moje není očarovaná, ani ta hůlka. Dobře, že si dám asi tuhle. Jo, jo, je očarovaná, ježiši, to je tady. To jsou zmatky tady. Takže zkusíme věž. Pojďme na to, vstoupit do věže. Máme celkem málo hub teďka, ale... No, uvidíme, jak to dopadne. No, to dopadne asi špatně, jako vždycky. Kunigunda? No, hru za děs. Pardon. Bysme museli asi ubrat trošku víc. To bylo dobrý, to bylo špatný a teď bude úplně hrozné, no. Ta Kunigunda, ta bývala tak dobrá a tak se zkazila, to je hrozné, Já si prodám. Nejde prodat ty věci. Pojďme ještě jednu. Něco by mohlo popadat, myslím, že chci zkoušet na S16. Jejda. Tady nebudu celý den, ale to si nemyslete, to si fakt to nemyslete, no pojď. Marek 6 mega, Kunigunda, hru za děs. Na to Marka se podívu, to vybírá nějak podezřele málo. No dostane kritik, dá kritik, pojď. No nedal kritiké po něm. Na dvě rány dole, no to je hrozné tohle. Příšerné chování tohle. 49, ještě dáme jednu. Pojď, pojď, zaber. To chce jeden pořádný pokus potřebujeme. Co to tam je? To něco vrže. Ježiši. Ona když má dobrý den, tak ubere fakt hodně, ale dneska má asi špatný den, no. To je hrozné. A tu mikrofon nemám, jsem se zapomněl, jsem se ve škole. To je hrozné. Natáčím, jakože doufám, že to bude slyšet aspoň trošku, natáčím z webky. Jako je mikrofon ve webce, takže jako nečekejte něco extra. Úplně to doufám, že to vůbec jede. No tak pojďme. To bylo dobrý, to bylo dobrý. To bylo hrozný, to bylo hrozný. Stejně jsem to asi já podělal. Tak jo, dobrý, ujde, nic moc. Hruza. No dáme ještě jednu a s tímto se nervovat nebudu. Konečně pořádný trošku pokus. To už musí, to bude první pokus, který... Ne, nevyjde zas. Jeden kritik, druhý kritik dostanu. Já se nemohu dívat. Třetí kritik, pane bože. Až jeden. Kdyby nedostal tři kritiky za sebou, tak je to dole. No dáme ještě ty dvě do těch 40. Takový dobrý pokus. A takhle se to po toto potentí. To asi ne. To je hrozné. Aspoň na Vánoce by mohla padnout jedna blbá věž už konečně. No 80 mega, no. Snaha byla. Nedá se nic dělat. Tady jsme asi objeli všecko, ty věže se ani tady nenačtu pomalu. Vánoce přicházejí. Bravo, tak dáme S15. Které se doufám načtem. Na 10, 9. Už? Ne, jo už to si načítá. Hrůza děs, musím to vyčistit opravdu už. Já na ten noťas ani pořádně nechodím. No, tady postava, máme tady 313 level, to už jsem z tohohle jako jak si vyčetl.
Elíky tu jsou. Možná bychom mohli zkusit nějaké podzemí. Pokud nám pojede. Portál, to ještě. To je potřebujeme teď. To. My jsme se zbytečně zdržovali s takovými věcma. Tady vylepšíme o 3 levely tyhle fešáky. Jeden, dva, tři. Zatím se nám naštěje ta věž, kde jsme vůbec. No, tak jsme u toho krysaře, kde to přece vlastně nedostane zase půl roku. My si moc nepomohli. A myslím, že pod zemí jsme taky celkem daleko. Dva, tři, hurá. Se těším na počítač, tohle se nedá s tímto tady nic udělat pořádného. Jsem taková lemra přitom je to úplná. I když jsme naportálovaní, takže by to mohlo padnout vlastně. Jsem se tady hodně zdržel. Ty jo, že by to padlo. Hodně jsem se tady zdržel vždycky s Elí, jako jedna S4. To dělá srandu ze mě. Protože tady jsme neměli ty portály a ty bonusy a všecko. Ale dneska by to mohlo padnout celkem v pohodě. Oh, to se nechám líbit. Teďka mě sejme. Nemá šancu, můžeš si kritikovat, jak chceš. Máme tady vánoční epik. Rukavice, rozjímání. No, to budu rozjímat. Tam rukavičky. A hodíme na koho? Válečník. To bude boj. Kde to je? 300. Jo, o trochu je to lepší. A tyto krámy můžeme tak vyhodit. Teď vyhodíme tyto pitominy tu. Jedna. Druhá. Máme asi novou kravatu. Ze splachování. Tak jdeme do věže, je tam, co tam je. To bude var, tohle bude var určitě. Nebo je to kouzelný. Jo, je to var asi. Co to je, týpci ze mě os? To se nepamatuju moc pořádně. Ono už to šlo potom celkem rychlo. Celkem v klidu. No, že jsme sundali pár věžiček dneska. No ale trošku by to chtělo zabrat, ne? Pojď kritik za 30 mega. Skoro. Skoro už to bylo. A jo, to půjde, to půjde. To musí jít, to musí jít. 10 mega, pojď. 26, to bychom mohli sundat. Takže nějaký pořádný kritik vytáhnu tam ze zástěry. Druhý. Jedem. Třetí. A je po mně. Ne, to by mohl být konec. Už to bylo úplně už jasné skoro a tak se nám to podělá. Týpci ze mě os, týpci pojďte, chcípněte už. 33 mega, topu, to je dole, to je dole. Ne, to dole. Tak dáme ještě jeden pokus tady. No aspoň dva, musí padnout, ne? Přece. Už! Úplně to samé. Ještě pojď. Jakýsi týpek tady nás nebude otravovat. Až do rána. Pojď, cipni. Ach jo. Pomocníky mám vylepšené, ale pořád tady vymýšlejí nějaké blbiny. To má úplně málo života oproti těm potvorám ze S4. Teda nevím, kolik mají, oni mají o nějakých, kolik má 100 něco. Že by už? První kritik. Pojď tam. Kritik. No. Teď. Musí. 6 mega. To už musí padnout. No, že bere úplně málo zas. Ne, to je hrozné. On je to nastavené snad tak, aby mě to co nejvíc zaštvalo asi. Ty věže. Už? Jeby? No jsme úplně na tom stejně jako vždycky. Yes! Yes! Máme tady k... Nice! Máme tady k... Jakýsi opasek, nebo co to je. Co se jmenuje? Tarzanův opasek. No prostě zelené Tarzan. Úplně jasné. Máme opasek a další opasek, takže máme dva. Jeden můžeme střelit na nějakém
Bleším trhu a pokračujeme na Little Johna. S Little Johnem jsem se hodně dlouho štval, ten asi tady nepadne. To asi necháme na jindy. Ale, že by? To asi ne, ale opravdu jsem se s tím dlouho štval, pak jsem ho na S4 sundala, prostě video se mi neuložilo, což mě jako moc nepotěšilo upřímně. Ale dobře jde. 9 mega na první pokus, Ty portály oni dělají fakt jako opravdu hodně, no, to je vidět. 50 mega, Kunigunda to nezabije. 38. Dívejte, to fakt jako rube úplně jinak. Než za starých časů. Tvojeho palice tady pamatuju. Já s ním trval hodně dlouho. Zase 38 mega. A dáme ještě jak ze 3 dáme. Já říkám vždycky a pak tam vysázím další 10, ale... Nemůžete brát vážně. No, 37 mega. To bylo dobrý, ale nedost. Mám asi starou zbraň už trošku. Mám všude teďka kytary, mám všude, to je hrozné. No to asi ne. Se mi zdá, že i na ten, jak jsem to šel na S4, že Kunigunda to skoro celé zabila, já jsem tam dal úplně třeba jednu ránu. No, tady nezabila to celá sona. Progresem nějaké věžičky. No musíme nechat ještě trošku času na S. Kolik to je? 16. Wow, pojďme, pojďme Little John. Musí, ten už musí padnout, ten už musí padnout, pojď, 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 pojď. Yes, ne, nesmí dám na kritik, nedám na kritik, ne, to už, ne, to je v pytli, to je v pytli tohle, to už bylo úplně vítězná ta, vítězná jízda, on to takhle za to podělá zase. Oh, 37 mega to, a teďka to sundá, ne? Kdyby teďka ubral těch 22 mega, tak no, tak to taky nevíde. Ale i tak, jako už by to bylo asi o větší nervy, ale... Pojď! 10 mega. Ne. Little John, jako se necháme asi jako malou třešínku nějakou na jindy, nebo co, jako, co to má znamenat tady? To jsme si nedomluvili. Nedomluvili! Little John, ne, už. Mě neštví. Mě neštví po druhé. Teď Kunigunda udělá hrošádu. No, to asi ne. Čoromoro nebude asi. No, 4 mega na dvě rány, to je celkem úspěch, koukám. No, ještě 10. Pohodě. Ach, 21. To musí vyštěstí teďka úplně. Neuberu ani půlku. No to věděl. Já už nemám slov tady, ten John tady z tu palicu nás bude filtrovat. Little John, to je ten z toho asi Robina Hooda, ne? Jo, to si pamatuju asi, no dobře. Tož. Největší zabiják tady Kunigunda opět, ale... Tak ještě jednu dám a jdem na S16. No ještě jednu tom... To by bylo, aby to nebylo. Už tady 8 minus dáváme Little Johna. To asi ne. Co máme podzemí vůbec? Nevím, co mám podzemí ani. Tady to vlastně sundané... ještě tady máme Ben Utrhovec. To bych chtěl ale křídla na Beníka, asi hádám. Co to má znamenat? LOL, pojď, pojď, pojď! Wow, ne! LOL, na první pokus. Ty já se tady s ním štvu 3 měsíce a... Level up, level up, level up. A dalšího si sundáme asi příště. Takže... Dneska fakt jako s Benem Utrhovce na konci. Takže 314. Nice. To mě tady dali CG i na to. Ne, to nebylo na mě asi. 13, 14. Ne, to nebylo na mě. To hází asi jenom už ty 80. a 90. a podobně. Takže jdeme do portálu. Takže lidi, pro tohle video to bude opravdu vše. Ben Utrhovec nakonec. Padla nám úplně brutální hůlka, naštěstí jako vždycky. Takže opravdu nesklamalo. Ještě level up, to pak někdy vylepšíme.
Tu hůlku hodíme asi do vecka maximálně potom. No nic. Takže lidi, zatím teda u tohle partu to bude asi všechno. Komu se video líbilo, dejte like, popřípadě odběr a tedy další part jdu na to. Čau. To... Na, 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 na.